Kde? Dívej se do kamery. A já se dívám do kamery. Kde je kamera? No tady. Já vidím dvě kamery, tady a tady. Ne, tady jedna kamera, jedeme. A vy jste dva bláchové. Jede? Hele, už jdou, počkej. Aho, kamera jedou, všechno dobrý, vypadám dobře. Tak jo. Vážení diváci, v dnešní reportáži uvidíte tři pilíře brněnského divadla.